Buďte zdraví dneska. Takže, melancholik. Jsou takový dva různý termíny, jako melancholie a melancholik. Melancholie ve smyslu tom, že se říká, že taková ta podzimní nebo zimní melancholie, taková ta deprese a tohleto. Což melancholik může mít, ale není to od toho slova odvozený. To znamená, nebo myslím si, že ty pojmy jsou trochu něco jiného. To, že je někdo melancholik, ještě neznamená, že je pořád v depce. Jo? Takhle to nefunguje. To, co je pravda, takový základ, je to prostě introvert. Melancholik je introvert. Většinu věcí si nechává pro sebe a zpracovává si je v sobě. Další fakt je ten, že melancholik je orientovaný na výsledky mnohem víc než na vztahy. To znamená, je to jeden z těch dvou společně s cholerikem, kterým jde hlavně o výsledky. A ne jenom o to, aby se lidi měli mezi sebou rádi. A další jeho plus, který tak jako řekneme, je, že je pořádný. Je to člověk, který má smysl pro pořádek a řád. Je to člověk, který je rozumný. Dokáže umyslet a zanalyzovat spoustu věcí. Dokáže si zorganizovat, vlastně dá se říct, svůj život, nebo to, co ty svoje aktivity. Je zodpovědný ten člověk. A taky má myšlení, který vlastně on vidí za roh. Jo? On jakoby, na rozdíl od třeba těch lidí, jako je cholery, který prostě tamhle to udělat, nebo sangvinik, ha, tohle, pak ha, tamto, a nebo flegmatik, který to tak nějak nechává spíš plynout obecně a zajímá se o ty vztahy, tak melancholik má výhodu v tom, že on dokáže vidět za roh. Vidít u těch svých vizí, je to prostě velký vizionář, strateg. Jsou šachisti třeba, jo? Nebo tohle je třeba... Melancholik pomáhá třeba právě při šachách, jo? Nepomáhá při něčem, kde je potřeba řešit spíš emoce a pocity. Je to člověk, který dokáže se připravit na některé věci. Má rád přípravu. Není to, nemá rád improvizaci. Tenhle ten člověk prostě pokud bude mít referát nějaký, tak si to pečlivě nastuduje a dá si to, napíše si to prostě a je opravdu na to připravený. Pokud mu v tu chvíli nejde počítač a vypne se prezentace, tak je docela v háji. Nemá prostě smysl pro improvizaci tak velký. A radši věci vymýšlí a plánuje. To znamená, dokáže si věci dobře naplánovat. Není to takový to ze dne na den. Nevýhoda, nebo ještě máme nějaký výhody, je zodpovědný a dá se spolehnout většinou na jeho slovo. A stejně tak to vyžaduje od ostatních. Prostě když se něco řekne, tak on chce, aby to tak bylo. Protože se to řeklo. U takového sangvinika něco se řekne a to je jedno, tak se to jenom tak řeklo, někde v afektu nebo co. Je to fuk, protože teďka jde o tohle. Melancholik radši je radši, když ty pravidla hry jsou stejný a když se říká to, co pak se děje. Umí dokončovat věci, to je opět výhoda například na rozdíl od sangvinika. Prostě ten rád dokončuje věci. Když rozečte něco a řekne si, že ještě dočte dvě stránky a pak teprve půjde něco dělat, tak prostě nepůjde dřív. Nebo velmi často tam zůstane a přečte si ty dvě stránky a pak teprve půjde něco dělat. Není to jako jo, jdu tamhle, anebo jdu tamhle, jdu se napít, jdu tam. Ne, dokončuje. To má velkou výhodu. Když se pojďme nějakého negativní stránky, nebo kam se to může dostat, co je prostě prostor pro zlepšení, tak je, že to je velký perfekcionista. Je to člověk, který dokáže, prostě nic pro ně není tak úplně dost dobrý. Furt je to o tom, že se to dá zlepšit. A nevýhoda je, kdy právě se ten melancholik může dostat těch, jakoby, dá se říct, depresí, nebo prostě blbejch stavu je to, když tohle ten svůj perfekcionismus neukočíruje a začne ho naměřovat proti sobě. Bude si furt říkat, ježiš, to se měl udělat líp, nebo tady to se měl udělat, a teďka jsem mohl ještě tamhle o dvě minuty jsem tam mohl vydržet díl a, tyjo, a těch kliků jsem mohl udělat ještě o dva víc, a nebo jsem tady to jsem ještě si mohl přečíst vlastně celý ještě jednou, to je škoda, no to je moje chyba, že jsem to podělal. To znamená, pokud začne ten hrot té pozornosti, jak říkal Hanka Andrušku a v jednom videu, naměřovat proti sobě, je to pro něj velký problém. Je totiž perfekcionista, může být, často, a ten perfekcionismus vyžaduje i od ostatních. Samozřejmě pokud si dokáže nějak pracovat, jo? Zase je to část nějakého toho chlívku, a jak jsem říkal, všechny jsou stejně hodnotný, není to tak, že jeden by byl horší, druhý lepší.
A obecně nejlepší je být někde v tom středu, nebo prostě třeba s partnerem se doplňovat tak, že se prostě sejdete v tom středu. Že ten třeba jeden je rozhodnutý, no to zase bude na jiný téma, ale jeden prostě rozhodnější, tak ty věci rozhoduje, druhý zase vytváří harmonii a tak. Ale negativní aspekt melancholika teda je, že může být perfekcionista. Pak taky bere věci doslova, někdy až moc. Jeho negativní a stejný aspekt může být taky ten, že může mít přehnaný přemýšlení a málo té akce. Jo? Elementově se nachází mezi vodou a zemí. To znamená, že mu třeba chybí ten oheň pro ty věci měnit. Může chybět. Že prostě občas právě potřebuje dostat do sebe element cholerika a tohle změnit. Tohle vyhodit, s tímhle skončit, tohle spálit, s tímhle začít, s tímhle přestat a tak dál. On může, pokud je moc v tom melancholickém módu, tak může fungovat tím stylem, že prostě furt bude přemýšlet, co by tak mohl udělat a jak by to ještě mohl udělat líp a jestli náhodou by to nešlo ještě takhle a že vlastně to ještě nezačne, protože ještě není připravený pořádně, pořád ještě nezačne a tak dále. Tohle je jeho nevýhoda. Tady jsem pak taky vypsal, že může zabřednout do zbytečných nařízení a zákonů. Jo? Že tamhle prostě někde bude nějaký nesmyslný zákon nebo nesmyslný nařízení pro úplnou nějakou blbost. A on, jelikož jeho primární potřeba nebo jedna z hlavních potřeb je dělat věci správně, cholerik podle něj, sangvinik tak, aby to byla zábava a flegmatik, aby to bylo v harmonii. To znamená, že on potřebuje dělat věci správně. Tam je samozřejmě nevýhoda toho, že nikdy nebude něco úplně správně. Nebo možná párkrát ano, ale vždycky je možnost, že prostě tam bude nějaká chyba a že prostě to nebude úplně správně. Dokáže být hodně přísný a kritický, protože takové je i většinou na svoji osobu, pokud s tím nepracuje. To znamená, že na okolí, když je někdo prostě hodně v tom melancholickém módu a jakoby nezdravě, tak je s ním těžký jednat, protože on je hrozně přísný a kritický a hledá chyby. Jo? Od melancholika je dobrý, se to líp řekne, hůř udělá, nebrat si věci osobně, protože on většinou to neříká proto, aby jako někoho nějak zesměšnil, ale říká to proto, že prostě má ten smysl pro detail a je schopný najít chybu, díky který, nebo díky jejímuž odstranění se prostě stane to, že tomu člověku se poje líp. Ale jelikož není vztahový, ale je výsledkový, tak to možná neumí říct citlivě, ale prostě řekne, hele, blbě tohle. A teďka ten člověk třeba druhý udělal dalších 35 věcí dobře, ale tu jednu blbě a on mu upozorní na tu jednu chybu. Takže to je asi trochu divný, jo. No. Neumí improvizovat, hůř se pro něco natchne. Nevím, jestli to je výhoda nebo nevýhoda. Prostě nemá takový to sangvinický, jako hele, jdu já tohle a je to paráda. Spíš si to tak jako přemýšlí, hodně to odmýšlí, hodně to plánuje. Je to prostě strateg a analytik. A zase, ale když už s tím začne, tak velmi často ty věci dokončuje. Protože to tak prostě dělá. Takže když si to řekneme, shrneme, nachází se mezi zemí a vodou, elementově. Probereme ještě. Aspoň základy. Obecně má smysl pro řád. Pro ně je důležité, aby byly jasné pravidla hry. Aby prostě se neřeklo, že se to udělá, až přijde správný čas. Takováhle věta je dobrá pro sangvinika, pro melancholika ne. Ten z toho bude na pupínky, když mu někdo řekne, že neví kdy a prostě až to bude cejtit, tak přijde. Pro melancholika je klíčový porozumění. On chce, aby mu ostatní rozuměli. To znamená, nevyjadřuje nebo nevyžaduje tak, jako třeba sangvinik pozornost, ale spíš to pochopení a porozumění. Flegmatik podpora, cholerik moc, sangvinik pozornost a melancholik porozumění a pochopení. Takže melancholika se snažte pochopit. Nemusíte na ně furt takhle koukat, jako, jo, jestli, aby měl pozornost, ale snažte se ho pochopit. To znamená mluvit s ním tak, aby otázky prostě typu, hele, jak to přesně myslíš, nebo co přesně tím chceš říct, nebo hele, já bych tě rád pochopil, ještě jednou mi to řekni, prosím tě znova. Jo? Je to výsledkový člověk, to znamená víc než o vztahy, bude o výsledky. Chce, aby byly věci správně. To už jsem možná říkal. Prostě správně, aby to bylo. Právě proto potřebuje znát pravidla hry. Je to introvert, nechává si věci pro sebe, což ještě neznamená, ale že je někde v depresi. Ale prostě má rád to, že on si vystačí sám. On si klidně bude hrát sám nějaký čas.
klidně prostě bude v roli pozorovatele a bude sedět a bude poslouchat, co se kolem děje a bude si tak odehrávat nějaký, nebo bude se mu odehrávat vnitru nějaký příběh a nebude tam jako se cítit blbě, prostě tam bude poslouchat, pozorovat. Tohle člověka je důležitý chválit konkrétně. Jo? Myslím si, že obecně lidi, ale tohle speciálně, protože ten potřebuje slyšet, co udělal přesně dobře, co konkrétně je na něm dobrý. Nejenom jako seš dobrý, je to fajn, jo? Tak hovnu pro něj. On potřebuje vědět konkrétní věc, co si na něm vážíte a co teda chválíte. Opatrně na něj s kritikou. Myslím, že kritiku nesnáší dobře jako nikdo, já taky moc ne. Jak kdy samozřejmě. Ale myslím si, že u toho melancholika hraje taky roli to, že mu ta jeho kritika nebo kritika na jeho osobu bude zrcadlit to, že on o sobě sám pochybuje, protože má ty velký nároky a je to perfekcionista. To znamená opatrně s kritikou. Zjišťuji, že nevím, kde přesně jsem já na tady tom kvadrantu. Asi jak kdy a jak kde. Jak v jaký situaci. A ještě jsem nezmínil to, že když prostě člověk není ve svém jádru, tak se může chovat třeba jako cholerik, když cholerik není, nebo jako melancholik, i když melancholik není. Když ho třeba něco zasáhne a tak. A já mám třeba v sobě hodně i melancholický aspekt. Jsem bývalý šachista. Rád si věci plánuju. Zas ne tak moc. A prostě mám rád, když je nějaký řád, zároveň ne úplně moc. Jinými slovy, od melancholika taky něco mám v sobě. A od cholerika taky dost. Ale to je jedno. Prostě pro tebe je důležitý, abys poznal melancholika, abys věděl, jak s ním máš jednat. To znamená, chválit konkrétní věci, snažit se ho pochopit, uvědomit si, že mu jde o porozumění a pochopení, aby věci byly správně a neměnit pravidla hry, aby ty to slovo, co mu řekneš, aby opravdu platilo, protože on s tím počítá. A nebrat si od něj úplně tak doslova kritiku, protože on je kritický hodně i na sebe a tak tím pádem i na ostatní lidi. Nebo pokud ti chybí melancholická stránka věci, že jsi rozlítaný a nedokážeš si věci sednout a naplánovat si něco nebo odmyslet, tak ti může pomoct sundat si boty, projít se po zemi a nebo si dát horkou vanu třeba, protože tam mezi těma dvouma elementama se skrývá melancholik. Věřím, že vám to pomůže, nebo že to tobě pomůže rozpoznat melancholika. Tak jo. Měj se pěkně, ať se ti daří a tohle byl melancholik. Čau.